Alkohol má v naší společnosti velice zvláštní postavení. Pro mnohé je symbolem zábavy, dobré nálady, oslav, dokonce neodmyslitelná součást každodennosti. Tak neodmyslitelná, že nemáme problém zapomenout na to, že je to také nebezpečná droga, schopná doslova čehokoliv. Alkohol je chemická látka, která ovlivňuje kondici řidiče. Když do sebe nalijeme sklenici vína, piva, dáme si panák, tak chemicky říkám, ten člověk se intoxikuje. On se otrávil. Čili ten organismus, i kdyby byl, řekněme, už na nule, tak ten organismus si sebou nese vlastně následky té otravy a potřebuje třeba několik hodin nebo i den, dva na to, aby se dostal zpátky do kondice. Je řada lidí, kteří nechápou, že ten alkohol v tom těle nějakou dobu jako zůstává a odbourává se postupně. Hodně lidí vlastně doplatí na to, že nedokážou odhadnout, za jak dlouho vlastně ten alkohol se z toho těla dostane pryč. Je to nebezpečná věc, protože řada lidí si neuvědomí, že je pod vlivem. Prostě si řekne, přišel jsem domů ve dvě ráno, měl jsem jí teda jako spraku. No ale už máme 6 dnů do práce, to jsem to vyspal. Jsem vlastně úplně v normální kondici. Není, je přiopilej a ještě přiotrávený. Kolují mezi lidmi různé legendy, že když si dáte česnekovou polívku a když se hodně napijete a když se pár hodin vyspíte, že ten alkohol zmizí. Nezmizí, odbourává se postupně. A to podcenění u těch lidí je velice časté. Alkohol dokáže skvěle pracovat s naší náladou. Proto je ostatně tak oblíbený. A ještě lépe dokáže využít lidské ješitnosti. Pár piv mě přece neskolí, mám to pod kontrolou. Ale ve chvíli, kdy si tohle pomyslí člověk s klíčkem od auta v ruce, je jeho sebekontrola už dávno pryč. A jedinou otázkou zůstává, kolik mu ještě zbylo štěstí. Pod vlivem alkoholu se hlavně mění chování toho člověka. Ten člověk ztrácí takový ty běžné zábrany a dělá věci, které by standardně neudělal. To znamená, extrémně třeba riskuje, jede vysokou rychlostí. Samozřejmě alkohol naruší i smysl pro koordinaci pohybů, pro rovnováhu. Ten člověk nevnímá dobře chování automobilu třeba v zatáčkách na kluském povrchu, nemá odhad. A neovládají to své vozidlo, mají rozostřené vidění, nemají odhad vzdálenosti. No a samozřejmě při větších dávkách vede k celkovému útlumu a třeba i k spánku za volantem. Alkohol a jakákoliv silnice k sobě nepatří, v žádném případě. Ale v poslední době je trošku na vzestupu trend návykové látky. Problém některých těch drog je ten, že jsou excitační. To znamená, že vlastně vedou naopak k zrychlení reakcí toho člověka, k větší takové jako agilitě až agresivitě. Někdy má i pocit vlastní elegance a toho, že má všechno vlastně tak jako v paži a všechno vyřeší a ve všem je lepší než ostatní. Podle toho se pak na té silnici může chovat. Mnohdy z toho pramení ještě i to, že ty řidiči jsou potom agresivní i vůči těm zasahujícím složkám, ať už jsou to záchranáři, hasiči nebo policisté. Je to pro mě komplikující element, protože ovlivňuje vědomí, zhoršuje spolupráci a samozřejmě v excesivní míře může zhoršit i průchodnost dýchacích cest a já s ním musím počítat jako s faktorem, který může zhoršit stav pacienta. Alkohol dokáže vyvolat širokou škálu emocí. Stejně jako umí v určité situaci vytvářet pocit dobré nálady a sounáležitosti, dokáže obratem vyvolávat velmi silný odpor. I u těch, kteří by vám za jiných okolností bez váhání pomohli. Opilému zraněnému nemusí každý pomoci. Ten člověk může být častokrát pozvracený, může nepřímně páchnout. Jeho projevy poranění mohou být sváděny na alkohol a nemusí být zavčasu odlišeny od vlastního poranění. Řekl bych, že řidič, který pod vlivem alkoholu způsobí nějakou dopravní nehodu se závažnými následky, tak jeho vystřízlivění je velice těžké. A někdy k tomu vystřízlivění už vůbec
nemusí dojít. Ty to zvládneš, CZ.